večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak nejenže máme krizi ekonomickou, to asi všichni vidíte a pomalu se to blíží k peněženkám. My samozřejmě, jak je zvykem, máme tady ještě krizi politickou vlastně teďko, že jo, Bůh ví, co se bude dít. K tomu bych řekl, máme ještě krizi justiční, moc pěknou, a ještě vlastně krizi mediální, z který vznikla krize politická. To, když poradce pana premiéra, pan Dalík, říkal tomu novináři, ať nedělá toho Wolfa, že to jako není dobrá kauza. Mě na tom zaujalo, jedna věc je ta kauza, to je třeba vyšetřit, zajistit a uzavřít. Ale mě zaujalo, že premiér říká, že nic špatného neudělal a že jenom chtěl, aby poradce pomohl řešit tomu poslanci Wolfovi krizovou komunikaci. Ale tak čemu se teda říká krizová komunikace? On ten poslanec je podezřelý, teda není to samozřejmě zatím vyšetřený a prokázaný, ono se to hodně zbrzdilo nějak, ale on je podezřelý, že zneužil nějaký peníze, dotace a noviny po něm jdou, zaplať pámbu, ještě aby nešli. A to je prej pak krizová komunikace. No to znamená, já když něco ukradnu, tak se můžu dostat taky do fáze krizové komunikace, protože mě budou vyšetřovat, proč jsem krát, protože to kradení je takový krizový jednání trošku, že jo. A já si myslím, že to nejde. Teď jsem četl v Malý frontě, že ta jedna knížka od pana poslance Wolfa nás přišla asi na 18,5 tisíce. To je teda četba k pohledání. A já to nečet, musel to těžko sežene, protože to asi nevyhodili, jak to vytiskli, ale krizová komunikace, to s dovolením si představuju trošku jinak. K tomu máme tu krizi justiční, to od Cepla řekli, že je nesvéprávný, protože to soudil podle svého vědomí a svědomí. To si nemůže dovolit, že musí soudit podle brožura nařízení. A teď jsem koukal, že oni se ty soudci z toho vylučují, ty, co to mají soudit, tak říkají, to já nemůžu, já jsem podjatej. A na argument nebo na dotaz, proč je podjatej, říká, já toho soudce znám. Nebo já to pana poslance, ministra, státní zástupkyni znám. No ale to já myslím, že se všichni znají. To znamená, oni jsou nesouditelní mezi sebou. No takže má to jednu výhodu, že člověk neví, kterou z těch krizí má sledovat dřív. A abych řekl pravdu, jedinou útěchou mi je, taky jsem se mohl narodit v Africe. To by bylo ještě horší. Dneska mám takovou zajímavou věc, která určitě potěší zejména fundamentální feministky. Ale je to takový krátký pojednání o tom, v čem jsou psi lepší než ženy. Takže zároveň je to takový návod pro muže, ať se nad tím zamyslí. Rodiče vašeho psa vás nikdy nenavštíví. Pes vám nikdy netelefonuje. Pes miluje, když se vaši přátelé zastaví na skleničku. Pes neočekává, že mu zavoláte, když se někde opozdíte. Čím později přijdete domů, tím radostněji vás pes vítá. Pes nenakupuje. Pes nemá zájem o květiny, blahopřání ani šperky. Pes není nikdy nespokojen se svým tělem. Pes, to už se vzdychá, jo? Pes nedovolí, aby nějaký časopis řídil jeho život. Psa pobavíte? Trpíte-li plynatostí? To je výrazný rozdíl. Pes vás nikdy nekritizuje. Pes nechce vědět o každém psu, kterého jste kdy měl. Na psa nemusíte nikdy čekat. Je okamžitě připravený ven. Čas, který pes stráví v koupelně, je omezen na rychlé napití. Pes si nenosí svačinu na váš pracovní stůl. Pes si nikdy nepůjčuje vaše košile. Pes vám nevypne televizi, díváte-li se na fotbal. A můžete mít legálně několik psů. A pes neumí mluvit. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je David Rath. Dobrý večer, tak pane Rathe, vás jsou teď plný webové stránky. Vážně.
Kam se člověk podívá, tam je Rád, výroky Rád, a David Rád řekl, David Rád pohrozil, David Rád zažaloval. Já jsem se tak podíval, jenom říkal jsem si, vy jste si pro sebe utrh velký kus prostoru mediálního, ale asi je to taky proto, že jste pro média zajímavý. Teď jsem koukal. Já ty noviny, ale nevlastně. Ne, já web, web. No web, ten už no tak to jsou ne. Noviny, ale na webu, jasně, že? Jasně. Ale teď jsem tam koukal, taková poslední perlička byla, řekl jste pro nějakýho malíři, není to dlouho, že debil. Vidíte, a to je přesně jak ty média to posunujou úplně kam jinam, než ne, to bylo ve skutečnosti. Já vím, že mají často to posunou, to je pravda, ale tak tohle víte, mě zajímalo. Víte, jak to bylo? Ten pán přišel a říkal mě, že jsem infantilní. Veřejně. Počkejte, tak, ale kam přišel? Jako no, na jednání? Na krajského zastupitelstvo, kde my jsme mu řekli, že klidně ať vystoupí. On teda vystoupil a říkal, že my jsme nějaká stranická věrchuška a já, že jsem infantilní. Tak na konci já jsem mu řekl, že pokud platí, že já jsem infantilní, tak může taky platit, že on trpí vrozenou či získanou debilitou. No, a on se urazil. No, ale počkejte, vy jste řekl vrozenou či získanou debilitou. Říkal jsem, pokud platí, že já jsem infantilní. A on na tom trval. A on teď říká, že vás možná bude žalovat. Těch žalob máte o tom nějaký přehled, kolik toho vedete? Už se v tom přestávám orientovat. Já jsem si neřím říkal, že bych vám to zkusil uspořádat. Já si pamatuju jen ty, co jsem vyhrál, víte? No, nějaký jste taky prohrál, ne? No, ty jsem zapomněl. Jo, ty jste zapomněl. A koukal jsem, to je Tače. Teda svěží tempo, to bude jedna měsíčně, ne? No, možná i častější. Možná i častější. Pak jsem měl... To jestli si někdo musí zaměstnávat. No ne, já jsem koukal, toho je, že... A to je vždycky jedna hádka, žaloba, už to lítá. A další žaloba. A Rád řekl, že bude žalovat a žaluje. A pak je Rád se odvolal a Rád se omluvil a tak dále. Ale tak ono to musí taky být hodně času, hodně peněz, ne? Zatím právě, že většinou vyhrávám, tak spíš je to takový jako příjem ziskový, do rodinného rozpočtu, ano. No a vy jste teďko teda hejtman středočeský, že jo? A zároveň jste ale poslanec, což lidi popuzuje, protože lidi to vidí jako dva platy a jsou to dva platy, že jo? Tak jsou to dva platy. No. To dva platy. Kolik to děláš? Já jsem to nepočítal, já se taky já takhle, vy to... Konečně vy počítáte všechny svoje příjmy? Já jo. Jo? Vy jste na rozdíl ode mě pedant. Ne pedant, ale já si to u vás představu, že jedou s kolečkem a řeknou, pane Rád, vejplata, no to pán to. Teda vejplaty, že jo. Tak nějak to je. Hod to vždycky, na dvůr tam. To, co s tím, podívejte, peníze budou, my nebudem. Já vím, to říkají takhle lidi, co mají dost peněz. Ale víte, já právě proto, aby to tolik nepopuzovalo, ano, ano. Tak jsem jasně řekl, že podstatnou část toho jednoho příjmu rozdám lidem, kteří prostě nemají takový štěstí, jako vy nebo já. A... Mě k sobě tak netahejte. To já prodělávám, rozumíte? Rozumíte, a vy náhodou jste mě pak taky nepožádal o pomoc. Já jsem se pozor, já jsem se díval, jeden, vy máte na svých webových stránkách tu žádanku. Vy jste tam udal takový formulářík, že jste ochotný někomu přispět za určitých podmínek, když je sociálně slabý, ano, když prokáže... Protože víte, co se stalo? No. Když jsem to poprvé řekl, tak mě psali lidi, že třeba chtějí třetí barevný televizor, jestli bych jim ho nekoupil. To ale blbec, já bych napsal první a bylo by to. Řekl bych, třetí telku máme od Ráta. Ne, ale všiml jsem si, že tam máte takovou žádanku, jo, s poučením, se vším. A právě jsem si říkal, no ale tak je to divný, já pošlu žádost, ale tu posoudíte vy samozřejmě, když dáváte, že jo. No ale... To jsou ty peníze z toho dvora, víte, jak tam ležejí, tak ten dvůr je vím, můj. Ale ono to jsem si říkal na druhou stranu, já můžu čekat a zjistím, že teda jsem nedostal, ale třeba nikdo nedostal, třeba je tam jenom ten formulář, nebo jak se to zjistí? Já jsem si říkal, proč to neuděláte třeba formou nějaký nadace nebo fondu? Nebo... No to, ono to je v podstatě jakási nadace nebo fond, ale je to tak, proto tam mám napsáno, jestli ti lidé souhlasí, respektive, že podmínkou je souhlas se zveřejněním, komu jsem to dal, protože taky se našli, ty novináři jsou hrozný mimochodem, taky novináři, kteří říkali, Rád to určitě bude rozdávat příbuzným nebo kamarádům. Jo, že to bude takhle. No, takže... Jako, že bych to třeba dal nějakému kamarádovi. A, tak proto jsem tam nechal napsat, že ti lidé, když tu pomoc dostanou, že podepíšou, že souhlasí, abych jejich jméno zveřejnil, aby právě byla i určitá veřejná kontrola, co s těma penězma dělám a že nedávám kámošům. Ještě mě vysvětlete jednu věc, ty poplatky mizerný. Já je nenávidím, protože já o nich denně poslouchám.
denně nebo pořád poslouchám. Já na jednu stranu opakuju pořád, já chápu, že by to neměli platit děti a důchodci. Tak to jsme zajedno. No. A teď se začneme zřejmě rozcházet. A pak takový lidi, jako třeba vy nebo já, no, si myslím, že by to klidně mohli platit těch 30 korun. A v tom se jako máme rozcházet? Ne, tak se vás ptám, jak to teda podle vás má být? Víte co, tak podle Davida Ratha nebo podle sociální demokracie. Protože já v tomhle bych řekl, že mám trochu podobný názor jako vy, že to nesmí platit důchodci, nesmí platit invalidi, nesmí platit děti, ale samozřejmě pokud je to normálně vydělávající člověk, tak si dovedu představit, že na některé věci ten člověk přispívá. Já jsem si troufl říct takovou věc, že bych zrušil všechny Julínkovy poplatky, ale přijde mně logický, že člověk, který v nemocnici jí, tak by si na tu stravu přispěl, pokud by tam jedl. To znamená, pokud by nebyl v bezvědomí. No a už někteří novináři psali, vidíte, Rád chce poplatky. I když vyhraje sociální demokracie, poplatky zůstanou. No je problém s těma novinářema. Ono, vy řeknete, venku mrzne a oni napíšou, že jste hnusný člověk, že přejete lidem, aby si zlámali nohy na náledí. Jo, na náledí. Na náledí. Já jsem tam dlouho hledal souvislosti s mrazem. Ale to jsem dodal na konci právě, jo, abych vás napínal. Počkej, to byl nervák. To jsem si říkal, zatím mu to nepasuje vůbec. Ale já třeba... si nechávám pointu na konec. Počkejte, jak vás citovali s tím Hitlerem, tak taky to deformovali? Naprosto. Jo? Dejte si práci, já jsem si nechal vytáhnout, i jak jsem to přesně té paní redaktorce Kalenské řekl, a to znělo úplně jinak. Ona vypustila dvě prostřední věty, spojila první větu s poslední a vyšlo z toho tohle. No, no ne, ale takže máte pocit, že vás dezinterpretovala? Naprosto. A proč myslíte, že po vás teda tak jdou? Čím jim tak lezete na nervy? Tak nevím, asi mě nemají rádi. No ne, ale třeba když jste chodil do školy, měli vás rádi ve škole? To je zvláštní, jak kdo. No tak když jste přišel do třídy třeba, tak dělali ahoj, anebo... No tak někteří říkali ahoj a někteří házeli houbou. Je, čili vy to máte odmala? No, odmala to mám tak jako rozdělený. Půlka kámoši. Kolik bylo těch houbařů asi? No, já si myslím, že taková silnější půlka. Jo, silnější. Jo. Ale myslím, ale že... Jakdy. Ale myslím, no, poměrně... Někdy skoro všichni. Jo. Ne, ale je vidět, to, že vás... To byl vtip. Že vás to rozesmá. Ale myslím, že docela dobrý to máte asi u dam určitý části, teda ne? Tam, že to můžete mít až výrazně dobrý. Jste taky nosil toho motýlka, mě těší, že jste přišel bez něj dneska. Ale jste toho motýlka, až jste byl vždycky jako i naparáděnej, že jo? Až tak? No, máte to obočí jedno takhle. To ty holky mají rádi. S tím máte nějakou zkušenost? No, ono to vypadá, že jste částečně bystrozrakej. Ale tak myslím, že s dámama jste asi problém nikdy neměl, jako že by nějak byl nedostal do taky. To znáte. No, vy taky určitě, ale tak vy jste taky známý tím, že ty to něžné pohlaví tak na vás bere dost. Ne? To nevím. Jste si nevšim. To víte, vy to v té ordinaci poznáte na první dobrou, že jo? No, jste právě, v jak si, jako, vy máte tu odezvu silnou a ještě jako doktor, to je strašně silná pozice. Já myslím, že byste... Já vás vyšetřím, jo, nebo... Mám pro vás dobrou zprávu. A herec je taky dobrý, ale ne. Herec? No. Ne. To se s doktorem vůbec nedá srovnat. Taky si tak všimněte... Já jsem byl jen doktor, ne herec. Jako. No, ale všimněte si, doktor, hele, to teď vyhrávají i volby, má moudr a lidi mu hned věří. Doktor je pro lidi. To je seriózní profese. No právě, ano. No, ta serióznost ta působí. No ale vy způsobíte tak jako neseriózně. A že by to prostě jako lákalo? No, myslím si, že někteří si říkají, lékař čertem, to je ono. Jako kombinace. No, a někteří, že to zase odpůsobí. Já nevím, ale mysleli, jestli na to nemáte svoji teorii vy. Čím to je, že třeba některý tak dráždíte, nebo říkají, že jste drzej, že jo, a to asi agresivní. Jsem. To taky asi někdy jsem. Teď máte předsjezde a jak to tam vypadá? Budete se ucházet o nějaký funkce místo předseda? Ne. No, já tam budu. Stačí hejtman. Prostý postane. Delegát. Jo, ano. Budete mít projev nějaký? Asi jo. Něco ostřejšího? No, myslím, že rátovsky. Rátovsky? Přijde vás navštívit prezident Klaus? To mě teda šokovalo. No, vy jste fanoušek jeho přece? Velký.
To je báječný člověk. No, a jak to tam proběhne teda? Budete v té době v kleci, když vám budeme mluvit? Počítá se tam s tím? Nevím, jestli s tím někdo počítal, já počítám, že budu někde v baru asi. Jo. Ne, ale teď já si to poslechnu z televize. No a ještě mi řekněte, vy jste říkal, že... Hej... Protože to mě úplně šokovalo, co se s naším panem prezidentem stalo. On snad v druhém volebním období začal být nadstranický. A nebo prostě to bude mít nadstranický březen. Jen březen, myslíte? A duben už zase bude zpátky, jako... Je to možný. No ale zaplať pambu, jeden měsíc nebylo nic, že jo? A... Druhá vy se spokojíte s málem. To v... Já jo, já jsem se tohle tady jako vždycky, naučil. Jako, tady jo, jsem se jo, to naučil. Jo, jo. No, ale vám ještě... stačí, že prezident jako třeba týden je nadstranický. Ano, ano. Aspoň splnil, sice no, ne. Nádherný týden. Ano. Ale řekněte mi... Konečně máme nadstranického prezidenta. Vy jste říkal, že to zvážíte, to jestli zvládnete hejtmana i poslance. No. Jak to vypadá zatím teda? Dobře. No ne, čili myslíte, že to budete dělat pořád oboje? Zatím asi jo. Zatím. Zatím 4 roky asi jo. Zatím. No ne, ale další dvě volební období. Ne. No ne, ale to je, musí je hrozný časový nápor. Všichni to říkají, ty hejtmani. Všichni poslanci to říkají. A najednou přijde rád a stíhá všechno, říká, ale jde to. Tak já nevím, tak je to samozřejmě hodně práce. Nemám skoro soboty, nebyl jsem na dovolený aspoň 3/4 roku, ani den. Já to dřina. Si to někdy já můžete... Já netušil, že je to takhle hrozný. Hrozný. Si to někdy můžete zkusit. Pane, jo. Ale mě to baví. Víte, co na dovolený, že jo? To je přece... Ne, to máte pravdu. No, ne tak to, jako jestli jako je to jo. Takhle hrozný. Já totiž... Tak to jste hodnej, ale... že se pro nás obětujete. Tak... Konečně jste první, který mě pochválil. No, ale... Čili zdá se vám, že se to dá zvládnout, ale já si tak říkám, třeba na tom zastupitelstvu nebo na kraji pak říkají, to nemůžem, protože rád bude ve sněmovně, takže se nemůže třeba jednat nebo vyřizovat něco. Ne. Tak ono, zaprvé, víte, když to zvládne třeba takovej Topolánek, předsedu vlády a poslance. A co pořád proti němu máte? Nemám proti němu nic, ale on to taky zvládne. Myslíte, že méně pracovitej třeba než já, nebo... Ale já si nemyslím, že bursík, on je jenom předseda vlády. Jenom předseda. Zatímco já jsem hejtman, že? No hejtman a ještě poslanec, no, že? A on je předseda vlády a poslanec. Já vím, no, ale předsedu je v podstatě polku času v té sněmovně, no tak no, to tak tam já, je. Tak no. Takhle můžu dělat hejtmanu jo, v té sněmovně. No, a s Bursíkem, co máte proti Bursíkovi? No taky ministr, vicepremiér no, to tady u nás taky, a no. Poslanec. No to tady je to zvykem. Čili vy to berete, že hejtman a poslanec, že to je stejný. A poslanec. A zatím to vypadá, že jo. A o nějaký další funkci uvažujete ještě? No, jsem takový sběratel funkcí. Ne, ale že byste ještě něco? No, tak někdo sbírá známky, někdo mince a funkce, že jo. No ne, ale že byste ještě něco si k tomu vzal? No, tak pokukuju po nějaký, ale... Jo? No, víte, tak... A nebo že byste si otevřel praxi soukromou lékařskou? No to mám otevřenou. Ta běží pořád? No ta běží, no, ta běží. Prosím vás. A kde? V Praze? Chcete ke mně přijít? Máte nějakou potíž? To nevím, na to zatím nemám odvahu, ale... Já bych vám pomohl. Ne, já bych radši opravdovýho doktora. A to jako myslíte, vy jste uvěřil těm novinovým článkům, že jsem si ten diplom nakreslil, že jo? Ne, já si hele umím představit, jak uprostřed operace řeknete, pardon, máme hlasování o důvěře, ale jdete ode mě, že jo? A pardon, to myslíte, že vy jste internista, vy jste internista. Počítáte, myslíte, že špatně? No je to riziko určitý, ale vy jste internista, ne? No, no. Čili tu praxi neoperuju. Máte, tu praxi máte na internu? Internisti jako? Neoperuju. No, to no zatím. Ale... To myslíte, že bude další fáze Julínkovy reformy? Nevím, ale ta vám běží jako ta praxe a vy jenom řídíte, nebo co? Ne, tak já ji mám skutečně maličkou, tak pár hodin týdně. Jako sám jste tam? No jasně. Čili vy se sám dostavíte do ordinace? A tam se sám léčím, jak jste říkal. No ne, a tam jsou pacienti, jo? No tak, já mám samozřejmě celou řadu pacientů z minula, kteří jsou v mý kartotéce, něco potřebují vyšetřit, léky, zkontrolovat, tak ty samozřejmě nový nepřibírám. U vás bych udělal výjimku, ale vy to nechcete. Jo. Ne, děkuju to, zatím. Máte důvěru. Zatím bych počkal. Zatím byste, no. Počkejte, až vám bude zle. No, to je ale ošklivý tohle. To my takhle říkáme jako doktoři, ale... jo, když někdo říká vás zatím nepotřebuje, říkám, počkejte. Ne, to já vím, že člověk nemá se jak si ho ledbat, ale na druhou stranu, já to mám k některým doktorům blíž než k vám. Takže já bych když tak pak potřeboval třeba někam blíž, jo. A myslíte si, že jste dobrý doktor?
To nedovedu posoudit. No tak spíš, čemu inklinujete, myslíte? K tomu spíš dobrý doktor, nebo spíš matla patla, jako? A co myslíte, že vám řeknu? Že teď tady řeknu, že jsem matla patla. Já jsem našponovaný jak špagát teď. A třeba doma léčíte rodiny příslušníky? No tak víte co, tak přijďte ke mně a možná to přežijete. Jo, no. Ale rodiny příslušníky léčíte vy? Některý. Ty, co už jsou po smrti. Ne, ale důvěřuje vám třeba příbuzenstvo a tak dále? Teď jste mě zaskočil, oni jsou všichni zdraví. No to říkají vám. David Rád! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Viola Otová. Dobrý večer. Dobrý večer. Co jste říkala? Co budeme dělat? Povídat si budeme. Vy jste se ptala, co budeme dělat? Pane Rád, zůstaňte tady naopak, možná budete potřeba. Ale... No, co myslíte, že bychom tady mohli dělat? Můžeme si i povídat. No, měl bych říct, že paní Viola Otová má hodně profesí za sebou. To vlastně bude lepší to s váma vyjmenovat. Čili původně jste vystudovala ekonomickou školu, že jo? Přesně tak. No já to nebudu vyjmenovávat, ale no, přesně já, správně. Já myslela, že budu jenom od, ano, odfejtovávat. Ne, jestli byla laskavá, řekla to by. Čili vystudovala jste nejdřív ekonomickou školu, inženýrka školu, vlastně, že jo? Ano. Potom jsem nastoupila do České televize. Do České televize, tam jste dělala hlasatelku. Tam jsem, ano, pracovala jako hlasatelka, programová hlasatelka, protože ono se to někdy plete, někdy se říká hlasatelům ti, kteří moderují zprávy. My si to za chvíli ukážeme, aby bylo lidem jasný. Vážně, uděláme demo. Programová hlasatelka. No. A potom jsem pracovala v další televizi, potom ještě v další televizi. A potom... No a teďko jste hrála nedávno jsem, už. Ano. Teď už jste hrála, že jo, v seriálu takovým v komerční tak, televizi. Tak potom 15 taky jste byla modelka jeden čas, že jo? Taky jsem byla modelka, přesně tak. Takže já jsem toho vystřídala poměrně dost. Poměrně dost. A teďko se podíváme na to období hlasatelský, jestli si to připomenete se mnou, tak prosím. Mladý vodník Vendelín se vrací ze světa domů. Tak nějak začíná pohádka Kouzelný cedníček, kterou za malou chvíli uvádíme. A jak to bylo dál, na to už se raději podívejte sami. Ahoj holčičky a kluci. Už na vás čeká večerníček s dalším příběhem seriálu O čem zpívá řeka. V dnešním dílu opět Vydrýsek prožije nejedno dobrodružství a zažije setkání se samotným králem ptactva. Hezké dopoledne, vážení diváci. Pokud přicházíte k obrazovce a prozatím netušíte, jaké pořady pro vás Česká televize připravila na dnešní den, možná vám přijde vhod několik našich tipů. Vážení diváci, vzhledem k vypovězení smlouvy ze strany Českého audiotexu, nevolejte prosím odpověď na diváckou otázku. Děkujeme za pochopení. Dobrý, že jo? Miloučka, moc miloučka. Miloučka? No, ale... Ono se diskutovalo o tom, jestli ty hlasatelky mají být, nemají být, že jiný televize to nemají. A tak co myslíte vy? Já jste byla ta hlasatelka, tak... Byla. Mě to upřímně řečeno hodně mrzelo, protože Česká televize, máma televize, tady jsem začínala, tady jsem se vlastně jakoby učila. Měla jsem takový vztah. Měla jsem až takový vztah. No, jako... Ale musíte uznat, že to hlasatelství je jakoby zvláštní, že jo? Jako v té době, na začátku kdysi, kdy ta televize vznikla, tak to mělo logiku. A dneska už tak. Podíváme se na další ukázku. Podíváme se. Abyste viděla, že už dneska byste z toho sama možná měla zábavu. Co vlastně taková... Hezké dopoledne. Bláznivá komedie Neviděli jste Bobíka, kterou vám dnes, vážení diváci, v rámci cyklu filmů pro pamětníky nabízíme, vznikla v posledním válečném roce. Autoři chtěli především potěšit diváka vkusnou zábavou. Tu také komedie nabídla a vlastně nabízí dodnes. Ostatně není náhodou, že u titulku režie čteme jméno Vladimíra Slavínského, který si ani jiné cíle nekladl. I s odstupem 50 let oceníme lidsky přesvědčivou Zdeňku Baldovou, komediální talent tehdy mladičkého Rudolfa
Hrušínského či eleganci Svatopluka Beneše. Za zmínku stojí i epizoda svérázného zahradníka Ference Futuristy a Járy Kohouta jako zloděje psů. Roli Marcely hrála Jarmila Smejkalová, tetu Hyacintu Meda Valentová, Jakuba Miroslav Homola a bankéře Supa František Krojcman. Vzhledem k tomu, že se nedochovaly úvodní titulky, vám ještě prozradíme, že za kamerou stál Karel Degl a hudbu složil Josef Dobeš. Autorem předlohy dobového lehkého čtení byl M. Bílý, ve skutečnosti však Vladimír Peroutka. A nyní již zveme k obrazovkám vás všechny, kteří se chcete dobře pobavit. Ještě prosím, abyste laskavě omluvili zhoršenou technickou kvalitu archivního snímku. Děkujeme. Děkujeme. Já vím. To je krásný, protože já bych si potom nešel lehnout rovnou. Já myslím, že jsem šla na rekord, že to byl opravdu asi nejdelší vstup, jenomže ono těch vstupů zas nebylo tolik, tak jsme si to museli vykupnout. Jste si to chtěli užít, abyste nám řekli, o čem to je, kdo v tom hraje, že to je komedie, že to je na to, abychom se pobavili, zasmáli. Ano. Všechno jsme se dozvěděli dopředu a pak už jsme to mohli jenom tupě zírat. Ale druhá věc je, tak ona to jaksi doba odnesla, bych řekl, že jo, možná to sdílíte podobně, ne? Já to sdílím naprosto podobně, protože v momentě, kdy teda tady to demo zaznělo, tak to je myslím jasný, že vlastně to tempo toho vysílání a vlastně i to sdělení je už tak trošku zbytečný. I když mě to mrzelo, protože jsem si říkala, že někdy třeba takový hezký biják, když i ten text byl nosnej a stál za to, svižným hezkým způsobem prostě uvíst to vysílání nebo prostě ty děti přivítat. Ale, no děti přivítat, dobře, no a to může udělat máma taky, že jo? No mama doma, někde, jako. Ale jasně. Ahoj doma děti, doma, teď vám pustím televizi. Až to bylo to na mě vždycky působilo, že ta hlasatelka, jakože že jsme všichni opuštěni a ty hlasatelky se nám staly o domácnost jako, vlastně. No. Pojďte vy, co máte rádi, legraci, koukat se na komedii. No a pozor, akorát je to trošku horší technické kvalitě, takže téměř nic neuvidíte. Ale vy jste nám vlastně dopředu řekli, o čem to bude, takže jsme o nic nepřišli. Taky předskokaní, no. Prosím vás, jak jste to měla s partnerama? Měla jste vždycky větší partnery? Mě centimetrama muž neohromí. Teda. Moje řeč. Druhá věc je to vysoký ženský vědí, že jo? Vysoký ženský vědí. No, oni ty vysoký chlapi jsou nějaký obzvlášť vadný, jako. To asi víte, ne? Tak. No řekněte sama je, je fakt, že já jsem většinou měla menší muže. No prostě kvalitní chlapy, ne? A že oni prostě, přesně, samci takový nemusí být úplně... Až takhle, tak jsme, uvolněte se, prosím, tak... Jo, to je pravda, tak co bychom si tady to... Kdyby se to jmenovalo... Ale než nějaký dvoumetrový, jako je polouschlej, že jo, tohle. Ale či můžete to potvrdit, že ta vejška není asi to hlavní? Ne, to rozhodně ne. Charisma. A mohli bychom pokračovat, samozřejmě. Mohli bychom pokračovat? Mohli bychom pokračovat. Prosím, pokračujte chvíli teda. Charisma a pak? Charisma. Věčně nastražené uši k poslouchání. Jako ten menší chlap. Ten menší chlap, já už to blbě slyší nahoru. Tak on to tam loví. Přesně. Co jsi říkala? A když si mluvíte takhle, tak on nemusí nastražit uši. No. Tak to je ale zajímavý. Charisma, většina nastražené uši. Většina nastražené uši, ale i to rameno, ale s těma menšíma chlapama je to rameno horší, samozřejmě níž. No, ale taková ta kabelku. Tak si... Ne, tak určitě je spousta jiných věcí, než jsou vizuální záležitosti, které my ženy na mužích oceňujeme. No, ale mě to zajímalo, jestli tak dřív asi jste měla jako mladá tendenci hledat si stejně vysokýho, ne? No to byly ty předsudky, když jsme si... Přesně, ale to myslím, že bylo i tak jako výchova nebo tradice. Nebo to mě minulo, to jsem nechodila. Nechodila jsem, byla nemocná dlouhodobě, takže mě to minulo. No, a stanečních jsem měla strach a právě proto jsem si říkala, že vlastně v životě musím vždycky mít muže, který je vysoký nebo vyšší prostě, než jsem já, ale... A zkoušela jste to? Nejen řekněte pravdu, zkoušela jste to, že jo? Až se ukázalo, že ty vysoký jsou k ničemu. Tak. Že jo? No, hlavně na tom tak úplně nezáleží, si myslím. No ne, že to lidem může slušet i jenom proto, já vím, že... Ale kdyby byli dobrý, tak byste asi s nějakým vysokým byla, ne? No to asi jo. A jak vysoký je váš manžel? Pravdu nebo jako vždycky? Ne, tak ne. Pravdu. Je větší? Je stejně velký? Ne, je menší, je něco menší než já. Jo, něco menší. Ale nebo? No, proč by to taky vadilo? Já to tady jenom chci uplatnit jako důkaz k tomu, že ty vysoký chlapy jsou k ničemu. Dokonce naopak, jsou daleko nekvalitnější než ty menší chlapy. Vážně? No, tam je všechno daný do té vejšky, jenom takže takový stožár k ničemu, ale...
Zábava žádná. Bavila jste se někdy s vysokým chlapem? Ne, jako jestli s ním byla zábava. Stalo se mi to. Ne. Zábava ne. Ne. Co? Sto žádno. Stojí a leží. Pak se skácí a chrápe, že? Viola Hotová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Fox. Robert Fox, kouzelník. Jak to mám říct správně? Já myslím, že můžem. Jo? Hmm. Čili kouzelník. Dejme tomu. No ne, dejme tomu, tak jaká jiná alternativa? Kouzelník. Kouzelník. No, asi bych měl říct, vy jste vlastně se tomu věnoval od jak živa strašně rád a pak dokonce ve Spojených státech? Také. Jo? Také. Tam jste byl několik let? Rok. Rok? Mhm. A já bych teď ukázal takovou malou ukázku toho, co vy dokážete. To si taky probereme. To je z vysílání České televize. Je to možný? Dálniční známka, mám jo? Mám to, že bych otevřel dveře. No jasně, no. A máš klíče? No, to nevím. Mám něco zkusit? No. Kde tak. Je. Tak sleduj. Prosím tě, zkontroluj hlavně, jestli tam sedí ta značka. Já začínám být mimo. Já taky. To jako vrátíš zase, tam zase nalepíš zpátky. Nebo... Počkej, ale o tom jste se už nebavili, vy jste chtěli dostat ven. No jasný, a tak když dostaneš ven, tak to tam je. Mám to zkusit? Jo, mu asi bude chybět, že jo? No to je asi pravda, ne? Tak. Tak to zkusíme, jo? Tak sleduj. Já to nepochopím. Já to mi mám co říct. Zkontroluj, jestli tam mám správně. Aspoň nasazenou nějak. Jo, nalepená to měsí. No to nám stačí. Tak. Robert Fox. Teď Robert, to je pravdu, jak je to? Já doufám, že snad dobře, když to funguje. No ne, a ta finta jako. Ta finta, já v tom nevidím fintu. Mně se ztratily dvě dálniční známky. Když jsme to trénovali, tak jsme to zkoušeli na jednom sídlišti. No. A tam za náma potom přiběhli policajti. Co tam děláte se známkami? No přesně. To já se jim nedivím. Tak já jsem jim to chtěl ukázat a oni hned tam vraťte, nebo vás zavřem. No a tak co byste nám ještě ukázal za kouzlo třeba? Ale jako něco takového regulérního. Tak můžem něco vymyslet. No abyste něco neukrad třeba, nebo tak, jako aby to bylo regulérní kouzlo. Já ji tam zase vrátil, tu známku. Tak... Jo, no to si pak vysvětlíme vzadu, jak se to dělá, ale tohle není normální přece. Dobře, tak něco vymyslíme. Ale byl tam, když jste ji pak tam dal pryč, tak tam byl takový okouřený. No, to je takový vedlejší účinek. Vedlejší účinek, no. Já bych šel již tak s váma, abych to proštudoval, ale co teda ještě klidně, byste mohl nabídnout za kouzlo tady? Dobře, tak já jak jsem byl nahoře, tak jsem si tam dal večeři, tak mě napadla taková jedna věc. Kromě večeře jsem si tam teda něco ještě vypůjčil nahoře. A Vilko, prosím tě, vyber jednu z těch vidliček, tu nebo tu. Tak tuhle. Tuhle, dobře. A sleduji, prosím tě, sleduji zblízka, jenom by se s ní začít něco dít. Ježiši Kriste. Jste zničil vidličku? Ještě ne. Možná znáte takový ten optický klem s tuškou, jak děláte takhle. A ta tuška se jakoby vlní, jo? Je to jakoby optická iluze. Dejte mi takhle prst. Ne, půjčte mě tu vidličku. Až mi dáte takhle prst. Takhle, no. ke mně. Vnímejte chvilinku, tu špičku toho prstu. Nebojte. Nic se neděje. Au. Vilko, prosím tě, foukni na ní. Vejš. Ještě. No vidlička je v háji, hele. A můžu za to já?
No ale dobrý, Roberte. Děkuju. Já neměla tolik foukat. Počkejte, tohleto. To se dá ještě tady využít líp. A jak je to tohleto? Jak se to viděl? Tak tu druhou. Je v pořádku. Je v pořádku. Ne, tak pořádku. Taky tuhle. Je v pořádku. Ještě taky zkontrolujte. A já ji zkontroluju, počte mě, pane. Já vám ji dával, že jo? Já vám ji dával. Počte mě. Ne, já panu doktorovi, já ti nemůžu věřit. Počte mě. Toto. Uděláte to s ní, jo? To nevím. Ale... No když jste ji měl v ruce, tak nevím, samozřejmě. Dobře, kam jdete, Vilko, prosím tě, foukni mi na ní, foukej na ní. Zase no, to foukej, bude na foukej, mě. Foukej. Sleduj ten hrot, on by měl začít růst výš a výš. Ještě. Ještě trošičku. Ještě trošičku. Tady ze mě volá. Ještě trošičku. Ještě. Vidíš, že to je... Že to je železo, že to je jako foukej na ní, prosím tě, ještě. Pokračuj. Já už vidím černobíle. Ještě trošku. Pane Foxy, co to dělá? Vilko, dej mi takhle ruku, prosím. Takhle, no takhle. Já jenom narovnám. Lehce ji drž, prosím tě, aby jsme ji nezničili, takhle, no. A jak ji máš takhle, jo, tak vnímej, prosím tě, celou tu hranu ty vidličky, jo. Mm-hmm. Cítíš něco v ruce? Cítím vidličku. Správně. Sleduj. Stačí. To je na violku pokrok. Že jo? No, dobrý, stačí. Šišmarja. Ale jak jsme to dlouho zkoušeli? Pane Kraus, zkuste ji přetočit, zaberte vší silu. Máme, já si ji vyzkouším. No samozřejmě, vší silu. Zaberte ten úzel, jestli jde přetočit. Pořádně. Já to ještě zkusím tady. Zaberte, možná máte větší sílu. Já vás to chutí zavolat policii. Člověče, vás bych nechal někam zavřít. Jo, pro jistotu. To je nebezpečný člověk. No. A, tak já to zkusím ještě trošičku posunout. Vělko, se nevěnujte Violce, ale mě to, taky. Řekni mi to, já vím, že jste hezký, ale já radši tady takhle kočku sleduju, jo, prosím. Sledu ty ostatní tři hroty. Vilko, tohle je můj dárek pro tebe, co jsme spolu vytvořili. Děkuji. Když si dáš takhle na poličku, tak ti přinese štěstí. To je pro vás? Děkuju. Zkontrolujte, jestli je v pořádku. Pro mě dobrá. Pojďte zkusit dělat to, co dělám já, jo? Kousíček takhle bokem, kousek dál, takhle ode mě, tak. Jsem věděl, ne? Pojedeme jako, jo? Je to blbý, co? No. Moc hezký kouzlo. Jo. Zábavný. To ano, bych dělal ty. Já to dělám poprvé. Se vytáhujete, že jste to snět, jo? Počkejte, ještě já ne. On to taky spolknul. No. To trošku zkousnu, ne? Jo. Abych pak... No dobrá. Pojďme trošku zatlačit. Trošku, ale jo, jenom trošku. Co večer? Ale co ten správnej sval? On je to docela nechutný kouzlo teda. Já jsem vám chtěl říct, my jsme pokojeno v prasárně. No. Co mám zatlačit? Chcete vidět nechutný kouzlo? Ne, tohle doděláme, tohle musí se přežránit. Tak jdem na to. No. A když tak to odmoderujete zbytek. Jo. Šišmarja.
A já? No. Já zůstanu u klasiky, že jo? Robert Fox! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Uvolněný večer vám přeje Mladá fronta plus. Týdeník s názorem. Charlotte svádí zahradníka a Samantha se zaplete s mladíkem stejného jména. Oblíbený seriál Sex ve městě 3. Za chvíli. A citlivé téma. Poplatky. Vadí mi poplatky. Asi vysoké poplatky za vedení účtu. Raiffeisenbank za vedení účtu. Že máme krizi ekonomickou, to asi všichni vidíte a pomalu se to blíží k peněženkám. My samozřejmě, jak je zvykem, máme tady ještě krizi politickou vlastně teďko, že jo, Bůh ví, co se bude dít. K tomu bych řekl, máme ještě krizi justiční, moc pěknou, a ještě vlastně krizi mediální, z který vznikla krize politická. To když poradce pana premiéra, pan Dalík, říkal tomu novináři, ať nedělá toho Wolfa. Že to jako není dobrá kauza. Mě na tom zaujalo jedna věc, je ta kauza, to je třeba vyšetřit, zajistit a uzavřít. Ale mě zaujalo, že premiér říká, že nic špatného neudělal a že jenom chtěl, aby poradce pomohl řešit tomu poslanci Wolfovi krizovou komunikaci. Ale tak čemu se teda říká krizová komunikace? On ten poslanec je podezřelý, teda není to samozřejmě zatím vyšetřený a prokázaný, ono se to hodně zbrzdilo nějak, ale on je podezřelej, že zneužil nějaký peníze, dotace a noviny po něm jdou, zaplať pámbu, ještě aby nešli. A to je prej pak krizová komunikace. No to znamená, já když něco ukradnu, tak se můžu dostat taky do fáze krizové komunikace, protože mě budou vyšetřovat, proč jsem krad, protože to kradení je takový krizový jednání trošku, že jo. A já si myslím, že to nejde. Teď jsem četl v Mladý frontě, že ta jedna knížka od pana poslance Wolfa nás přišla asi na 18,5 tisíce. To je teda četba k pohledání. A já to nečet, mohl se to těžko sežene, protože to asi nevyhodili, jak to vytiskli, ale krizová komunikace, to s dovolením si představuju trošku jinak. K tomu máme tu krizi justiční, to Cepla řekli, že je nesvéprávný, protože to soudil podle svého vědomí a svědomí. To si nemůže dovolit, že musí soudit podle brožura nařízení. A teď jsem koukal, že oni se ty soudci z toho vylučují, ty, co to mají soudit, tak říkají, to já nemůžu, já jsem podjatej. A na argument, nebo na dotaz, proč je podjatý, říká, já toho soudce znám. Nebo já to pana poslance, ministra, státní zástupkyni znám. No ale to já myslím, že se všichni znají. To znamená, oni jsou nesouditelní mezi sebou. No takže má to jednu výhodu, že člověk neví, kterou z těch krizí má sledovat dřív. A abych řekl pravdu, jedinou útěchou mi je, taky jsem se mohl narodit v Africe. To by bylo ještě horší. Dneska mám takovou zajímavou věc, která určitě potěší zejména fundamentální feministky. Ale je to takový krátký pojednání o tom, v čem jsou psi lepší než ženy. Takže zároveň je to takový návod pro muže, ať se nad tím zamyslí. Rodiče vašeho psa vás nikdy nenavštíví. Pes vám nikdy netelefonuje. Pes miluje, když se vaši přátelé zastaví na skleničku.
Pes neočekává, že mu zavoláte, když se někde opozdíte. Čím později přijdete domů, tím radostněji vás pes vítá. Pes nenakupuje. Pes nemá zájem o květiny, blahopřání ani šperky. Pes není nikdy nespokojen se svým tělem. Pes to už se vzdychá, že jo? Pes nedovolí, aby nějaký časopis řídil jeho život. Psa pobavíte? Trpíte-li plynatostí? To je výrazný rozdíl. Pes vás nikdy nekritizuje. Pes nechce vědět o každém psu, kterého jste kdy měl. Na psa nemusíte nikdy čekat. Je okamžitě připravený ven. Čas, který pes stráví v koupelně, je omezen na rychlé napití. Pes si nenosí svačinu na váš pracovní stůl. Pes si nikdy nepůjčuje vaše košile. Pes vám nevypne televizi, díváte-li se na fotbal. A můžete mít legálně několik psů. A pes neumí mluvit. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je David Rád. Dobrý večer, tak pane Dobrý Ráde, večer. Vás jsou teď plný webové stránky. Vážně. Kam se člověk podívá, tam je Rád, výroky Rád a David Rád řekl, David Rád pohrozil, David Rád zažaloval. Já jsem se tak podíval, jenom říkal jsem si, vy jste si pro sebe utrh velký kus prostoru mediálního, ale asi je to taky proto, že jste pro média zajímavý. Teď jsem koukal. Já ty noviny, ale nevlastně. Ne, já web. To web, ten už no tak to jsou ne. Noviny, ale na webu. Jasně. Ale teď jsem tam koukal, taková poslední perlička byla, řekl jste pro nějakýho malíři, není to dlouho, že debil. Vidíte, a to je přesně jak ty média to posunujou úplně kam jinam, než to bylo ve skutečnosti. Já vím, že mají často to posunou, to je pravda, ale tak tohle víte, mě zajímalo. Víte, jak to bylo? Ten pán přišel a říkal mě, že jsem infantilní veřejně. Počkejte, tak, ale kam přišel? Jako no, na krajské zastupitelstvo, kde my jsme mu řekli, že klidně ať vystoupí. On teda vystoupil a říkal, že my jsme nějaká stranická věrchuška a já, že jsem infantilní. Tak na konci já jsem mu řekl, že pokud platí, že já jsem infantilní, tak může taky platit, že on trpí vrozenou či získanou debilitou. No, a on se urazil. No, ale počkejte. Vy jste řekl vrozenou či získanou debilitou. Říkal jsem, pokud platí, že já jsem infantilní. A on na tom trval. A on teď říká, že vás možná bude žalovat. Těch žalob máte o tom nějaký přehled, kolik toho vedete? Už se v tom přestávám orientovat. Já jsem si nejdřív říkal, že bych vám to zkusil uspořádat. Já si pamatuju jen ty, co jsem vyhrál, víte. No, nějaký jste taky prohrál, ne? No, ty jsem zapomněl. Jo, ty jste zapomněl. A koukal jsem, to je Tarči. Teda svěží tempo, to bude jedna měsíčně, ne? No, možná i častější. Možná i častější. No, pak jsem měl... To justici někdo musí zaměstnávat. No ne, já jsem koukal, toho je, že... A to je vždycky jedna hádka, žaloba, už to lítá. A další žaloba. A Rád řekl, že bude žalovat a žaluje. A pak je Rád se odvolal a Rád se omluvil a tak dále. Ale tak ono to musí taky být hodně času, hodně peněz, ne? Zatím právě, že většinou vyhrávám, tak spíš je to takový jako příjem do rodinného rozpočtu, ano. No a vy jste teďko teda hejtman středočeský, že jo? A zároveň jste ale poslanec, což lidi popuzuje, protože lidi to vidí jako dva platy a jsou to dva platy, že jo? Tak jsou to dva platy. No. Jsou to dva platy. Kolik to děláš? Já jsem to nepočítal, já se taky jo, takhle, vy to... Konečně vy počítáte všechny svoje příjmy? Já jo. Jo? Vy jste na rozdíl ode mě pedant. Ne pedant, ale já si to u vás představu, že jedou s kolečkem a řeknu, pane Rád, vejplata, no to. Teda vejplaty, že jo. Tak nějak to je. Říkám to vždycky, na dvůr tam. To, co s tím, podívejte, peníze budou, my nebudem. Já vím, to říkají takhle lidi, co mají dost peněz.
Ale víte, já právě proto, aby to tolik nepopuzovalo, tak jsem jasně řekl, že podstatnou část toho jednoho příjmu rozdám lidem, kteří prostě nemají takový štěstí jako vy nebo já. A mě k sobě tak netahejte. To já, na tom já prodělávám, rozumíte? Rozumíte, a vy náhodou jste mě pak taky nepožádal o pomoc. Já jsem se pozor, já jsem se díval, vy máte na svých webových stránkách tu žádanku. Vy jste tam udal takový formulářík, že jste ochotný někomu přispět za určitých podmínek, když je sociálně slabý, když prokáže... Protože víte, co se stalo? No. Když jsem to poprvé řekl, tak mě psali lidi, že třeba chtějí třetí barevný televizor, jestli bych jim ho nechal. To ale blbec, já bych napsal první a bylo by to. Řekl bych, třetí telku máme od ráta. Ne, ale všiml jsem si, že tam máte takovou žádanku s poučením, se vším. A právě jsem si říkal, no ale tak je to divný, já pošlu žádost, ale tu posoudíte vy samozřejmě, když dáváte, že jo. No ale... To jsou ty peníze z toho dvora, víte, jak tam leží, tak ten dvor je můj. Ale ono to jsem si říkal na druhou stranu, já můžu čekat a zjistím, že teda jsem nedostal, ale třeba nikdo nedostal, třeba je tam jenom ten formulář, nebo jak se to zjistí? Já jsem si říkal, proč to neuděláte třeba formou nějaký nadace nebo fondu? Nebo... No to, ono to je v podstatě jakási nadace nebo fond, ale je to tak, proto tam mám napsáno, jestli ti lidé souhlasí, respektive, že podmínkou je souhlas se zveřejněním, komu jsem to dal, protože taky se našli, ty novináři jsou hrozný mimochodem, taky novináři, kteří říkali, rád to určitě bude rozdávat příbuzným nebo kamarádům. Jo, že to bude jako, že bych to třeba dal nějakému kamarádovi. A tak proto jsem tam nechal napsat, že ti lidé, když tu pomoc dostanou, že podepíšou, že souhlasí, abych jejich jméno zveřejnil, aby právě byla i určitá veřejná kontrola, co s těma penězma dělám a že nedávám kámošům. Ještě mě vysvětlete jednu věc, ty poplatky mizerný. Já je nenávidím, protože já o nich denně poslouchám. Denně nebo pořád poslouchám. Já na jednu stranu opakuju pořád, já chápu, že by to neměli platit děti a důchodci. Tak to jsme zajedno. No. A teď se začneme zřejmě rozcházet. A pak takový lidi, jako třeba vy nebo já, si myslím, že by to klidně mohli platit těch 30 korun. A v tom se jako máme rozcházet? Ne, tak se vás ptám, jak to teda podle vás má být? Víte co, tak... Podle Davida Ratha nebo podle sociální demokracie. Protože já v tomhle bych řekl, že mám trochu podobný názor jako vy, že to nesmí platit důchodci, nesmí platit invalidi, nesmí platit děti, ale samozřejmě pokud je to normálně vydělávající člověk, tak si dovedu představit, že na některé věci ten člověk přispívá. Já jsem si troufl říct takovou věc, že bych zrušil všechny Julínkovy poplatky, ale přijde mě logický, že člověk, který v nemocnici jí, tak by si na tu stravu přispěl, pokud by tam jedl. To znamená, pokud by nebyl v bezvědomí. No a už některý novináři psali, vidíte, rád chce poplatky. I když vyhraje sociální demokracie, poplatky zůstanou. No je problém s těma novinářema. Ono, vy řeknete, venku mrzne a oni napíšou, že jste hnusný člověk, že přejete lidem, aby si zlámali nohy na náledí. Jo, na náledí. Na náledí. Já se tam dlouho hledal souvislosti s tím mrazem. Ale... To jsem dodal na konci právě, jo. Abych vás napínal. Počkej, to byl nervák. Já jsem si říkal, zatím mu to nepasuje vůbec. Ale já třeba... si nechávám pointu na konec. Počkejte, jak vás citovali s tím Hitlerem, tak taky to deformovali? Naprosto. Jo? Dejte si práci, já jsem si nechal vytáhnout, i jak jsem to přesně té paní redaktorce Kalenské řekl. A to znělo úplně jinak. Ona vypustila dvě prostřední věty, spojila první větu s poslední a vyšlo z toho tohle. No. No ne, ale takže máte pocit, že vás dezinterpretovala? Naprosto. A proč myslíte, že po vás teda tak jdou? Čím jim tak lezete na nervy? Tak nevím, asi mě nemají rádi. No ne, ale třeba když jste chodil do školy, měli vás rádi ve škole? To je zvláštní, jak kdo? No tak když jste přišel do třídy třeba, tak dělali ahoj, anebo... No tak někteří říkali ahoj a někteří házeli houbou. Jo, čili vy to máte odmala? No, odmala to mám tak jako rozdělený. Půlka kámoši. Kolik bylo těch houbařů asi? No, já si myslím, že taková silnější půlka. Jo, silnější. Ale myslím, ale že... Jak kdy? Ale myslím poměrně... Někdy skoro všichni. Jo. Ne, ale je vidět, to, že vás... To byl vtip. Že vás to rozesmá. Ale myslím, že docela dobrý to máte asi udám určitý části, teda ne? Tam, že to můžete mít až výrazně dobrý. Jste taky nosil toho motýlka, mě těší, že jste přišel bez něj dneska, ale ještě toho motýlka, až jste byl vždycky jako i naparáděnej, že jo? Až tak? No, máte to obočí jedno takhle. To ty holky mají rádi. S tím máte nějakou zkušenost? No, ono to vypadá, že jste částečně bystrozrakej.
Ale... Tak myslím, že s dámama jste asi problém nikdy neměl, jako že by nějak byl nedostal do vody. Taky. To znáte. No, vy taky určitě. Nevím. Ale tak vy jste taky známý tím, že ty to něžné pohlaví tak na vás bere dost. Ne? To nevím. Jste si nevšim. To víte, vy to v té ordinaci poznáte na první dobrou, že jo? No, jste právě, v přímém, jak si, jako, vy máte tu odezvu silnou a ještě jako doktor, to je strašně silná pozice. Já myslím, že jste... Já vás vyšetřím, jo, nebo... Mám pro vás dobrou zprávu. A herec je taky dobrý, ale ne. Herec? No. Ne. To se s doktorem vůbec nedá srovnat. Taky si tak všimněte... Já jsem byl jen doktor, ne herec. Jako. No, ale všimněte si, doktor, hele, to teď vyhrávají i volby, má moudr a lidi mu hned věří. Doktor je pro lidi. To je seriózní profese. No právě, ano. No, ta serióznost ta působí. No ale vy způsobíte tak jako neseriózně. A že by to prostě jako lákalo? No, myslím si, že někteří si říkají, lékař čertem, to je ono. Jako kombinace. No, a někteří, že to zase odpůsobí. Já nevím, ale mysleli, jestli na to nemáte svoji teorii vy. Čím to je, že třeba některý tak dráždíte, nebo říkají, že jste drzej, že jo, a to asi agresivní. Jsem. To taky asi někdy jsem. Teď máte před sjezdem a jak to tam vypadá? Budete se ucházet o nějaký funkce místo předseda? Ne, já tam budu. Stačí hejtman. Prostý delegát. Jo, ano. Budete mít projev nějaký? Asi jo. Něco ostřejšího? No, myslím, že rátovsky. Přijede vás navštívit prezident Klaus? To mě teda šokovalo. No. Vy jste fanoušek jeho přece? Velký. To je báječný člověk. No, a jak to tam proběhne teda? Budete v té době v kleci, když vám bude mluvit? Počítá se tam s tím? Nevím, jestli s tím někdo počítal, já počítám, že budu někde v baru asi. Jo. Ne, ale teď... Já si to poslechnu z televize. No a ještě mi řekněte, vy jste říkal, že... Hej... Protože to mě úplně šokovalo, co se s naším panem prezidentem stalo. On snad v druhém volebním období začal být nadstranický. A nebo prostě to bude mít nadstranický březen. Jen březen, myslíte? A duben už zase bude zpátky, jako... Je to možný. No ale zaplať pambu, jeden měsíc nebylo nic, že jo? A... Druhá vy se spokojíte s málem. To já jsem se tohle tady jako vždycky, naučil. Jako, tady jsem se to naučil. No, ale vám ještě... stačí, že prezident jako třeba týden je nad stranicky, aspoň splnil. Nádherný týden. Ale řekněte mi... Konečně máme nadstranickýho prezidenta. Vy jste říkal, že to tak zvážíte, to jestli zvládnete hejtmana i poslance. No. Jak to vypadá zatím teda? Dobře. No ne, čili myslíte, že to budete dělat pořád oboje? Zatím asi jo. Zatím. Zatím 4 roky asi jo. Zatím. No ne, ale další dvě volební období. Ne. No ne, ale to musí je hrozný časový nápor. Všichni to říkají, ty hejtmani. Všichni poslanci to říkají. A najednou přijde rád a stíhá všechno, říká, ale jde to. Tak já nevím, tak je to samozřejmě hodně práce. Nemám skoro soboty, nebyl jsem na dovolený aspoň 3/4 roku, ani den. Jak to dřina. Si to někdy já můžete... netušil, že je to takhle hrozný. Hrozný. Si to někdy můžete zkusit. Pane, jo. Ale mě to baví. Víte, co na dovolený, že jo? To je přece... Ne, to máte pravdu. No, ne tak to, jako jestli jako je to takhle hrozný. Já totiž... A to jste hodnej, ale... že se pro nás obětujete. Tak... Konečně jste první, který mě pochválil. No, ale... Čili zdá se vám, že se to dá zvládnout, ale já si tak říkám třeba na tom zastupitelstvu nebo na kraji, pak říkají, to nemůžeme, protože rád bude ve sněmovně, takže se nemůže třeba jednat nebo vyřizovat něco. Ne. Tak ono zaprvé, víte, když to zvládne třeba takovej Topolánek, předsedu vlády a poslance. A co pořád proti němu máte? Nemám proti němu nic, ale on to taky zvládne. Myslíte, že mý pracovitej třeba než já, nebo... Ale já si nemyslím, že bursík, ale on je jenom předseda vlády. Jenom předseda. Zatímco já jsem hejtman, že? No hejtman a ještě poslanec, no, a on je předseda vlády a poslanec. No, já vím, no, ale předsedu je v podstatě polku času v té sněmovně, no tak no, to tak tam já, je. Tak to takhle můžu říct, já hejtmanuju v té sněmovně. No, a s Bursíkem, co máte proti Bursíkovi? No taky ministr, vicepremiér no, to tady u nás taky, a poslanec. No, no to tady je to zvykem. Také, no.
Čili vy to berete, že hejtman a poslanec, že to je stejný. A poslanec. A zatím to vypadá, že jo. A o nějaký další funkci uvažujete ještě? No, jsem takový sběratel funkcí. Ne, ale že byste ještě něco? No, tak někdo sbírá známky, někdo mince a funkce, že jo. No ne, ale že byste ještě něco si k tomu vzal? No tak pokukuju po nějaký, ale... Jo? No, to víte tak. A nebo že byste si otevřel praxi soukromou lékařskou? No to mám otevřenou. Ta běží je... pořád? No ta běží, no, ta běží. Prosím vás. A kde? V Praze? Chcete ke mně přijít? Máte nějakou potíž? To nevím, na to zatím nemám odvahu, ale... Já bych vám pomohl. Ne, já bych radši opravdovýho doktora. A to jako myslíte, vy jste uvěřil těm novinovým článkům, že jsem si ten diplom nakreslil, že jo? Ne, já si umím představit, jak uprostřed operace řeknete, pardon, máme hlasování o důvěře, ale jdete ode mě, že jo? A pardon, no, myslíte, že vy jste internista, vy jste internista. Počítáte, myslíte, že špatně? No je to riziko určitý, ale vy jste internista, ne? No, no. Čili tu praxi neoperuju. Máte, tu praxi máte na internu? Internisti nebo? Neoperuju. No, to by, no zatím. Ale... to myslíte, že bude další fáze Julínkovy reformy? Nevím, ale ta vám běží jako ta praxe a vy jenom řídíte, nebo co? Ne, tak já ji mám skutečně maličkou, tak pár hodin týdně. Jako sám jste tam? No jasně. Čili vy se sám dostavíte do ordinace? A tam se sám léčím, jak jste říkal. No ne, a tam jsou pacienti, jo? No tak, já mám samozřejmě celou řadu pacientů z minula, kteří jsou v mý kartotéce, něco potřebují vyšetřit, léky, zkontrolovat, tak ty samozřejmě nový nepřibírám. U vás bych udělal výjimku, ale vy to nechcete. No, děkuju, to, zatím. Máte důvěru. Zatím bych počkal. Zatím byste, no. Počkejte, až vám bude zle. No, to je ale ošklivý to. To my takhle říkáme jako doktoři, ale... jo, když někdo říká vás zatím nepotřebuje, říkám, počkejte. Ne, to já vím, že člověk nemá se jak si ho ledbat, a na druhou stranu já to mám k některým doktorům blíž než k vám. Takže já bych když tak pak potřeboval třeba někam blíž, jo. A myslíte si, že jste dobrý doktor? To nedovedu posoudit. No tak spíš, čemu inklinujete, myslíte? K tomu spíš dobrý doktor, nebo spíš matla patla jako? A co myslíte, že vám řeknu? Že teď tady řeknu, že jsem matla patla. Já jsem našponovaný jak špagát teď. A třeba doma léčíte rodiny příslušníky? No tak víte co, tak přijďte ke mně a možná to přežijete. Jo. No. Ale rodiny příslušníky léčíte vy? Některý. Ty, co už jsou po smrti. Ne, ale důvěřuje vám třeba příbuzenstvo a tak dále? Teď jste mě zaskočil, oni jsou všichni zdraví. No to říkaj vám. David Rád! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Viola Otová. Dobrý večer. Dobrý večer. Co jste říkala? Co budeme dělat? Povídat, co budeme. Vy jste se ptala, co budeme dělat? Pane Rád, zůstaňte tady naopak, možná budete potřeba. Ale... No, co myslíte, že bychom tady mohli dělat? Můžeme si i povídat. No, měl bych říct, že paní Viola Otová má hodně profesí za sebou, to vlastně bude lepší to s váma vyjmenovat. Čili původně jste vystudovala ekonomickou školu, že jo? Přesně tak. No já to nebudu vyjmenovávat, ale no přesně já, správně. Já myslela, že budu jenom od ano, od ne, jestli jste byla laskavá a řekla to by, čili vystudovala jste nejdřív ekonomickou školu, inženýrka školu, vlastně, že jo? Ano, potom jsem nastoupila do České televize. Do České televize, tam jste dělala hlasatelku. Tam jsem, ano, pracovala jako hlasatelka, programová hlasatelka, protože ono se to někdy plete, někdy se říká hlasatelům ti, kteří moderují zprávy. My si to takže... za chvíli ukážeme, aby bylo lidem jasný. Vážně, uděláme demo. Programová hlasatelka. No. A potom jsem pracovala v další televizi, potom ještě v další televizi a potom... No a teďko jste hrála nedávno teďka už, jsem, ano, teď už jste hrála, že jo, v seriálu takovým, v komerční přesně televizi. Tak, tak potom 15 taky jste byla modelka jeden čas, že jo? Taky jsem byla modelka, přesně tak, takže já jsem toho vystřídala poměrně dost. Poměrně dost. A teďko se podíváme na to období hlasatelský, jestli si to připomenete se mnou, tak prosím. Mladý vodník Vendelín se vrací ze světa domů. Tak nám začíná pohádka Kouzelný cedníček, kterou za malou chvíli uvádíme. A jak to bylo dál? Na to už se raději podívejte sami. Tak
Ahoj holčičky a kluci. Už na vás čeká večerníček s dalším příběhem seriálu O čem zpívá řeka. V dnešním dílu opět Vydrýsek prožije nejedno dobrodružství a zažije setkání se samotným králem ptactva. Hezké dopoledne, vážení diváci. Pokud přicházíte k obrazovce a prozatím netušíte, jaké pořady pro vás Česká televize připravila na dnešní den, možná vám přijde vhod několik našich tipů. Vážení diváci, vzhledem k vypovězení smlouvy ze strany Českého audiotexu, nevolejte prosím odpověď na diváckou otázku. Děkujeme za pochopení. Dobrý, že jo? Miloučka, moc miloučka. Miloučka? No, ale... Ono se diskutovalo o tom, jestli ty hlasatelky mají být, nemají být, že jiný televize to nemají. A tak co myslíte vy? Jste byla ta hlasatelka, tak... Byla. Mě to upřímně řečeno hodně mrzelo, protože Česká televize, máma televize, tady jsem začínala, tady jsem se vlastně jakoby učila. Měla jsem takový vztah. Měla jsem až takový vztah. No, ale musíte uznat, že to hlasatelství je jaký zvláštní, že jo? Jako v té době, na začátku kdysi, kdy ta televize vznikla, tak to mělo logiku. A dneska už tak. Podíváme se na další ukázku. Podíváme se. Abyste viděla, že už dneska byste z toho sama možná měla zábavu. Co vlastně taková... Hezké dopoledne. Bláznivá komedie Neviděli jste Bobíka, kterou vám dnes, vážení diváci, v rámci cyklu filmů pro pamětníky nabízíme, vznikla v posledním válečném roce. Autoři chtěli především potěšit diváka vkusnou zábavou. Tu také komedie nabídla a vlastně nabízí dodnes. Ostatně není náhodou, že u titulku režie čteme jméno Vladimíra Slavínského, který si ani jiné cíle nekladl. I s odstupem 50 let oceníme lidsky přesvědčivou Zdeňku Baldovou, komediální talent tehdy mladičkého Rudolfa Hrušínského či eleganci Svatopluka Beneše. Za zmínku stojí i epizoda svérázného zahradníka Ference Futuristy a Járy Kohouta jako zloděje psů. Roli Marcely hrála Jarmila Smejkalová, tetu Hyacintu Meda Valentová, Jakuba Miroslav Homola a bankéře Supa František Krojcman. Vzhledem k tomu, že se nedochovaly úvodní titulky, vám ještě prozradíme, že za kamerou stál Karel Degl a hudbu složil Josef Dobeš. Autorem předlohy dobového lehkého čtení byl M. Bílý, ve skutečnosti však Vladimír Peroutka. A nyní již zveme k obrazovkám vás všechny, kteří se chcete dobře pobavit. Ještě prosím, abyste laskavě omluvili zhoršenou technickou kvalitu na chvílního snímku. Děkujeme. Děkujeme. Já vím. To je krásný, protože já bych si potom nešel lehnout rovnou. Já myslím, že jsem šla na rekord, že to byl opravdu asi nejdelší vstup, jenomže ono těch vstupů zas nebylo tolik, tak jsme si to museli vykupnout. Jste si to chtěli užít, abyste nám řekli, o čem to je, kdo v tom hraje, že to je komedie, že to je na to, abychom se pobavili, zasmáli. Ano. Všechno jsme se dozvěděli dopředu a pak už jsme to mohli jenom tupě zírat. Ale druhá věc je, tak ona to jaksi doba odnesla, bych řekl, že jo, možná to sdílíte podobně, ne? Já to sdílím naprosto podobně, protože v momentě, kdy teda tady to demo zaznělo, tak to je myslím jasný, že vlastně to tempo toho vysílání a vlastně i to sdělení je už tak trošku zbytečný. I když mě to mrzelo, protože jsem si říkala, že někdy třeba takový hezký biják, když i ten text byl nosný a stál za to, svižným hezkým způsobem prostě uvíst to vysílání nebo prostě ty děti přivítat. Ale, no děti přivítat, dobře, no a to může udělat máma taky, že jo? No máma doma, někde, ale jasně. Ahoj děti, doma, teď vám pustím televizi. Až to bylo to na mě vždycky působilo, že ta hlasatelka, jakože že jsme všichni opuštěni a ty hlasatelky se nám staly o domácnost vlastně. No. Pojďte vy, co máte rádi, legraci, koukat se na komedii. No a pozor, akorát je to trošku v horší technické kvalitě, takže téměř nic neuvidíte, ale vy jste nám vlastně dopředu řekli, o čem to bude, takže jsme o nic nepřišli. Taky předskokaní, no. Prosím vás, jak jste to měla s partnerama, měla jste vždycky větší partnery? Mě centimetrama muž neohromí. Teda. Moje řeč. Druhá věc je to vysoký ženský vědí, že jo? Vysoký ženský vědí. No, oni ty vysoký chlapi jsou nějaký obzvlášť vadný, jako. To asi víte, ne? Tak... No řekněte sama je, fakt, že já jsem většinou měla menší muže. No prostě kvalitní chlapy, prostě, ne? Přesně, samci takový nemusí být úplně... Až takhle, tak jsme... No. Uvolněte se, prosím, tak... Jo, to je pravda, tak co bychom si tady to... Kdyby se to jmenovalo... Ale než nějaký dvoumetrový, jako je polouschlej, že jo, tohle. No. Ale čím můžete to potvrdit, že ta vejška není asi to hlavní? Ne, to rozhodně ne. Charisma. A mohli bychom pokračovat, samozřejmě. Mohli bychom pokračovat? Mohli bychom. Prosím vás, pokračujte chvíli teda. Charisma a pak? Charisma. Věčně nastražené uši k posloucháním.
Jako ten menší chlap. Ten menší chlap, no, já už on blbě slyší nahoru. A on to tam loví. Přesně. Co jsi říkala? A když si mluvíte takhle, tak on nemusí nastražený uši. No, já vím. Tak to je ale zajímavý. Charisma, větší nastražené uši. Větší nastražené uši, ale i to rameno, ale s těma menšíma chlapama je to rameno horší samozřejmě, níž. No, ale taková ta jako klopička, tak si ne, tak určitě je spousta jiných věcí, než jsou vizuální záležitosti, které my ženy na mužích oceňujeme. No, ale mě to zajímalo, jestli tak dřív asi jste měla jako mladá tendenci hledat si stejně vysokýho, ne? No to byly ty předsudky, když jsme si... Přesně, ale to myslím, že bylo i tak jako výchova nebo tradice. Nebo to mě minulo, to jsem nechodila. Nechodila jsem, byla nemocná dlouhodobě, takže mě to minulo. No, a staneční jsem měla strach a právě proto jsem si říkala, že vlastně v životě musím vždycky mít muže, který je vysoký nebo vyšší prostě, ano, než jsem já. Ale... A zkoušela jste to? Ne, řekněte pravdu, zkoušela jste to, že jo? Až se ukázalo, že ty vysoký jsou k ničem. Tak. Že jo? No, hlavně na tom tak úplně nezáleží, si myslím. No, ne, že, tak... že to lidem může slušet i jenom proto, já vím, že... Ale kdyby byli dobrý, tak byste asi s nějakým vysokým byla, ne? No to asi jo. A jak vysoký je váš manžel? Pravdu nebo jako vždycky? Ne, tak ne. Pravdu. Je větší, je stejně velký. Ne, je menší, je něco menší než já. Jo, něco menší. Ale neba. No, proč by to taky vadilo? Já to tady jenom chci uplatnit jako důkaz k tomu, že ty vysoký chlapy jsou k ničem. Dokonce naopak jsou daleko nekvalitnější než ty menší chlapy. Vážně? No, tam je všechno daný do té vejšky, jenom takže takový stožár k ničemu, ale jako zábava žádná. Bavila jste se někdy s vysokým chlapem? Ne, jako jestli s ním byla zábava? Stalo se mi to. Ne. Zábava ne. Co? Stožár, no. Stojí a ledí. Pak se skácí a chrápe, že? Viola Hotová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Fox. Robert Fox, kouzelník. Jak to mám říct správně? Já myslím, že můžem. Jo? Čili kouzelník. Dejme tomu. No ne, dejme tomu, tak jaká jiná alternativa? Kouzelník. No, asi bych měl říct, vy jste vlastně se tomu věnoval od jak živa strašně rád a pak dokonce ve Spojených státech? Také. Jo. Také. Tam jste byl několik let? Rok. Rok? Mm-hmm. A já bych teď ukázal takovou malou ukázku toho, co vy dokážete. To si taky probereme. To je z vysílání České televize. Je to možný? Dálniční známka, mám jo? Mám to, že bych otevřel dveře. No jasně, a máš klíče? No, to nemám. Mám něco zkusit? No, klíče. Tak. Tak sleduj. Prosím tě, zkontroluj hlavně, jestli tam sedí ta značka. Já začínám být mimo. Já taky. To jako vrátíš zase, tam zase nalepíš zpátky. Nebo... Počkej, ale o tom jste se už nebavili, vy jste chtěli dostat ven. No jasný, a tak když ho dostaneš ven, tak to nějak to... Mám to zkusit? Jo, mu asi bude chybět, že jo? No to je asi pravda, ne? Tak to zkusíme, jo? Tak sleduj. Já to mi mám co říct, prostě, jo. Zkontroluj, jestli tam má správně. Aspoň nasazenou nějak. Jo, nalepená to zase. No to nám stačí. Tak. Robert Fox. Tak Robert, to je pravdu, jak je to? Já doufám, že snad dobře, když to funguje. No ne, a ta finta jako. Ta finta, já v tom nevidím fintu. Mně se ztratily dvě dálniční známky. Když jsme to trénovali, tak jsme to zkoušeli na jednom sídlišti. No. A tam za náma potom přiběhli policajti.
Co tam děláte se známkama? No přesně. No, já se jim nedivím. Tak já jsem jim to chtěl ukázat a oni hned tam vraťte, nebo vás zavřem. No tak co byste nám ještě ukázal za kouzlo třeba? Ale jako něco takového regulérního. Tak můžem něco vymyslet. No abyste něco neukradl třeba, nebo tak, jako aby to bylo regulérní kouzlo. Já jí tam zase vrátil tu známku. Tak. Jo, no to si pak vysvětlíme vzadu, jak se to dělá, ale tohle není normální přece. Dobře, tak něco vymyslíme. Ale bylo tam, když jste jí pak tam dal pryč, tak tam bylo takový okouřený. No, to je takový vedlejší účinek. Vedlejší účinek, no. Já bych šel, když tak s váma, abych to proštudoval. Ale co teda ještě byste mohl nabídnout za kouzlo tady? Dobře, tak já jak jsem byl nahoře, tak jsem si tam dal večeři, tak mě napadla taková jedna věc. Kromě večeře jsem si tam teda něco ještě vypůjčil nahoře. A Vilko, prosím tě, vyber jednu z těch vidliček, tu nebo tu. Tak tuhle. Tuhle, dobře. A sleduj, prosím tě, sleduj zblízka, jenom by se s ní začít něco dít. Ježiši Kriste. Jste zničil vidličku? Ještě ne. Možná znáte takový ten optický kon s tuškou, jak děláte takhle. A ta tuška se jakoby voní, že jo? Je to jakoby optická iluze. Dejte mi takhle prst. Ne, půjčte mě tu vidličku. Až mi dáte takhle prst. Takhle, ke mně. Vnímejte chvilinku, tu špičku toho prstu. Nebojte, nic se neděje. Au. Vilko, prosím tě, foukni na ní. Vejš. Ještě. No vidlička je v háji, hele. A můžu za to já? No ale dobrý, Roberte. Děkuju. Já neměla tolik foukat. Počkejte, tohleto. To se dá ještě tady využít jíp. Jak je to tohleto? Jak se to viděl? No, tak tu druhou. Je v pořádku. A tak, ne, tak je tuhle. Je v pořádku. Ještě taky zkontrolujte. A já ji zkontroluju, půjčte mě ji, pane. Já vám ji dával, že jo? Já vám ji dával. Půjčte mě ji. Ne, já panu doktorovi, já ti nemůžu věřit. Půjčte mě to. Uděláte to s ní, jo? To nevím. Ale... No když jste jí měl v ruce, tak nevím, samozřejmě. Dobře, kam jdete, Vilko, prosím tě, foukej na ní. Zase no, to foukej, bude na foukej, mě. Foukej. Sleduj ten hrot, on by měl začít růst výš a výš. Ještě. Ještě trošičku. Ještě trošičku. Tady ze mě volá. Ještě trošičku. Ještě. Vidíš, že to je železo, že to je jako foukej na ní, prosím tě, ještě. Pokračuj. Já už vidím černobíle. Ještě trošku. Pane Foxy, co to dělá? Vilko, dej mi takhle ruku, prosím. Takhle, no takhle. Já jenom narovnám. Lehce ji drž, prosím tě, aby jsme ji nezničili, takhle, no. A jak ji máš takhle, jo? Tak vnímej, prosím tě, celou tu hranu ty vidličky, jo? Mm-hmm. Cítíš něco v ruce? Cítím vidličku. Správně. Sleduj. Stačí. To je na Violku pokrok. Že jo? No, dobrý, stačí. Šišmarja. Ale jak jsme to dlouho zkoušeli? Pane Krav, zkuste jí přetočit, zaberte vší silu. Máme, já si jeřím vyzkouším. No samozřejmě, vší silu. Zaberte ten úzel, jestli jde přetočit. Pořádně. Já to ještě zkusím tady. Zaberte, možná máte větší sílu. Já vás to chutí zavolat policii. Člověče. Vás bych nechal někam zavřít. Jo, pro jistotu. Ten nebezpečný člověk. No. A, tak já to zkusím ještě trošičku posunout. Vělko, se nevěnujte Violce, ale mě stop, taky. Řekni mi stop, já vím, že jste hezký, ale já radši tady takhle kočku sledu, jo, prosím. Sledu ty ostatní tři hroty. Vilko, tohle je můj dárek pro tebe, co jsme spolu vytvořili. Yes, když si dáš takhle na poličku, tak ti přinese štěstí. Yes, to je pro vás? Děkuju. Zkontrolujte, jestli je v pořádku. Pro mě dobrá. Pojďte zkusit dělat to, co dělám já, jo? Kousíček takhle bokem, kousek dál, takhle ode mě, tak. Jsem věděl,
Pojedeme jako, jo? Je to blbý, co? Moc hezký kouzlo. Jo. Zábavný. To ano, mi byla tým. Já to dělám poprvé. Se vytáhlete, že jste to snět, jo? Počkejte, ještě já ne. Mám to taky spolknout? No, no. To trošku zkousnu, ne? Jo, jo, jo. Abych pak... A dobrá. Pojďme trošku zatlačit. Trošku, ale jo, jenom. Jenom trošku. Co večer? Co ten správnej sval? On je to docela nechutný kouzlo teda. Já jsem vám chtěl říct, my jsme pokojena v prasárně. No. A co mám zatlačit? Chcete vidět nechutný kouzlo? Ne, tohle doděláme, tohle jo? Musím se přežránit. Tak jdem na to. No. No když tak to odmoderujete zbytek. Jo. Ježišmarja. A já? No. Já zůstanu u klasiky, že jo? Robert Fox! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. A uvolněte se, prosím. Uvolněný večer vám přeje Mladá Fronta Plus. Týdeník s názorem. Charlotte svádí zahradníka a Samantha se zaplete s mladíkem stejného jména. Oblíbený seriál Sex ve městě 3. Za chvíli. A citlivé téma. Poplatky. Vadí mi poplatky. Asi vysoké poplatky za vedení účtu. Raiffeisen Bank za vedení účtu.